No tak já si to tak, já bych tam byl na umření, jako. Já to chápu, že ty trenéři, nebo chápu ty rozrušený, já nechápu ty klidní trenéry. No někteří jsou totálně introverti a tam může řvát jako tygr a stejně on akorát kývá. Jo. To je zajímavé. A vy jste známý tím, že jste teda extrovert, teda, a no, taky vám naběhne ta žíla vždycky, to se o vás ví. A i paní vaše říká, že vždycky má strach, aby vám to neruplo, jako... Víte to? Vím to, no. O ty žíle. To, co? Mám žílu, no. No. Ne, ale to je pěkný, ono vypadá to jako... Mezi náma, vidí se taky na tohleto, že jo, tak máte taky žílu, nebo ne? No, hodně lidí má takhle žílu, ale málo komu je tak vidět, když se rozčílí, jako u vás. Ne, vždycky já si říkám, no to je švihem, hele. Pak přijde ten druhý, oni prohrávají dál, a on říká to ještě, že jsou nedostatky z toho minulého období, než je jako předělá. Pak jednou vyhrajou, on řekne, začínají se obrat výsledky, pak zase dvakrát prohrajou a zase pryč. A to je fotbal, no kolikrát můžete dělat, co chcete a většinou to ten trenér vždycky odnese, jo, to hráči. Těch se vůbec nikdo neptá, hele, co jsi dělal včera, co jsi dělal to. No, byste se jich mohl zeptat, ne? Já jsem se mohl zeptat, ale teďka víte o tom, jestli vám řekne pravdu nebo ne? Největší průser na tom to je, že si jdou všichni stěžovat tam, kam nemají. To je celý pohled i našich tady profíků, který si myslí, že můžou všechno. A když ten majitel pak podlehne, tak nakonec ten trenér je ten špatný. Dobře, ale třeba je před důležitým zápasem, třeba mezinárodním nebo v nějaký pohárový soutěž. A můžete říct před tím zápasem, co jsi dělal včera? Já je většinou mám pohromadě. Předtím už, jo. Přesně tak, den předtím je mám pohromadě, ale chudáci, víceméně... Chudáci, tak... Chudáci? No. Někteří jsou rádi, ty vlá. Jo. Jako, že můžou vypadnout z domova, jo. No jednak toho, že mají dobrou stravu. Nemusí se o ně starat, co pěkně si tam natáhnou šunky, koukají se na telku, druhý den si bude hrát 90 minut. No, ale oni se také rozlenivě a pak se odvaleze po hřičtě, že jo. Není to tak? No, taky někdy, no. My tady máme s váma takovou ukázku, ta mě zaujala. To bychom si mohli dát, schválně, jestli si to budete pamatovat. To je moc roztomilý. To jsem zvědavý, co jste zase vytáhli. No, to je pěkný. Jasně, Bayern. Bayern. No, jasně. To by člověk nevěřil, že v televizi se vzadu tohle děje, že jo? A co to bylo? Bayern vyhrával? Bayern vyhrál 4-0. 4-0. Bylo to čtvrtfinále, já jsem řekl, že vyhraje Ligu mistrů a on nakonec vyhrál, takže se to jenom potvrdilo, tak já jsem rád, že se to potvrdilo, jak by vypadal jak blbec. No, a to šíleli Spartani, co jste to znali, že jste na Slávii? Slávii šíleli, koho to tam mají? Všude byly nápisy Straka pryč. A vy jste nakonec teda odešel, asi aby byl klid? Ulicem. Ulicte, jo? Aby byl klid? Aby byl klid, jo. No ne, tak byste to bral tak, že jako trénovat můžete jakýkoliv mužstvo? To jste to asi podcenil tenkrát, ne? Co, podcenil nebo nepodcenil? Já si myslím, že každý máme právo na to, abychom mohli tu profesi, kterou máme, tak abychom ji mohli vykonávat. Když dostanete vy nějaký job někde jinde, tak byste taky šel, nebo ne? Pozor, záleží kde. A v tom je ten rozdíl. No ne. My to máme taky, tak ty televize si konkurují, no tak musíte tak jako odsuť posuť a záleží co, že jo. Ono je něco hrát a trénovat, je taky rozdíl, že když vás angažovalo nějaký mužstvo, no tak to bylo bez diskuze, ne? Já vím, že to byl průser, no. No, ale u vás bylo zajímavý, proč jste z té vaší Sparty, kde jste byl vždycky Spartan, spartanský, nejspartančovatější, tady se jí docela dařilo, že vás teďka vyndali. No, tohle ta otázka by asi patřila někomu jinému než mě, ne? No, ale tak třeba jste něco vypátral, ne? Já můžu pátrat, jak chci, a oni to se mě špatně napíšou. To je druhá pravda, že jo? Jako myslím, že s tím máte vy bohaté zkušenosti. O vás se napsalo hodně asi nesmyslů, ne? No. Jako slavný je to, že jste byl na drogách, nebo co? To byl úplně největší nesmysl, že jo? Já jsem si tam nechal třeba v Kolíně nad Rýnem vlasy, tam mi říkali, jsi normální, co tady děláš?
No já vím, že vám testovali ty vlasy, že jo? Oni vám testovali v kořínčích vlasů, jestli jste někdy užíval... Ty dělá přece voním česnekem, to ani nejde. Ne, ne, ale... Počkejte, ale jak to jako... To asi, jak to vzniklo, to nevíte, na to nepřijdete. Ne, přišel nějaký anonym, který se chytil, já ji nechci jmenovat, protože to nemá cenu, už je to dávno pryč, ale... Ty se toho chytili a ty více mě do toho namočili. A... Dobře, noviny to nemůžou napsat, když nemají zdroj. Když mají zdroj, jde o to, jak kvalitní je ten zdroj. Čili člověk by nepředpokládal, když se to objeví v deníku, myslím, že to byl Mladý frontě tenkrát, no, že se to objeví, že by to mohlo být celý jenom žvást. A on to žvást byl? Já vím, a pak jste to ještě dokazoval, že jste si nechal odebírat teda ty vlasy a nevím co všechno. No ale zase, tak někdo k tomu má motivaci to udělat asi, tak to souviselo s nějakýma fotbalovými hrátkama. Já nevím, je to možná, to bylo daný tím, že ten Straka najednou přišel po těch x letech zpátky na Spartu a už jenom to, že tam bylo Franz Herzlich Willkommen zu Hause, tak to bylo něco fenomenálního, pro mě to bylo něco fenomenálního. A já jsem dokázal takhle, právě... Takhle, my Němčináři, já to přeložím. Františku, srdečně tě vítáme. Jak to bylo na Spartě? Nebo v Praze? Herzlich Willkommen zu Hause, mein Freund. Jo, doma, můj příteli, no. A jenom aby... Takže... Takže já jsem tam něco nastartoval. Jsem měl kliku na jednoduchou větu, rozumím. Tak jsem si ji užil. No. Já tam něco nastartoval a pravděpodobně se tam někomu něco nelíbilo a proto mi asi sekli. Nevím proč, z jakého důvodu. Do dneška nemám odpověď. Fakt nemám. Nevíte. Ne. Vy ale jste... proč ale pak ta Slavie, že jo? Poněvadž... Nevím, ještě. A vy zpíváte, jsem koukal? A tak jako jsem tam, ale jako netroufám si označit se za zpěváka, spíš tak, když se naskytne příležitost. No, nemáte s tím žádný zásadní problém, koukal jsem, že jste zpíval v Redutě nebo nějaký... To bylo v rámci maturit na škole, no to jsme museli. Jo, no to já, když jsem kdekoliv chtěl, tak mě řekli, ať já ne, jako takže... Ale vy to nějak dáte, že jo? Ale jako necítíte se jako disponovaný, nebo nesměřujete k muzikálům a k takové? Nesměřuji k muzikálu, ale je fakt, že na té konzervatoři já jsem studoval obor, který se jmenuje hudebně dramatický, tam to není herectví, že jo? Takže vlastně jsme nás vdělávali i ve zpěvu a v těchto těch věcech. Takže vás trénovali. A vy jste nechtěl pak ještě na Damu, nebo? Jako chtěl, ale to je... Je fakt, že mě přišla, protože já jsem vlastně ani nedodělal konzervatoř, to nevím, jestli na mě někde, ani nevím, jestli jsem to ještě předtím někde provalil, ale já mám hotovou maturitu, ona je na 6 let, pak jsou ještě 2 roky a je z toho jakoby vyšší odborná s titulem odbor, diplomovaný specialista, ale dneska tady není diplomovaný Martin, specialista na herectví. Jako. Není tady Martin Donutil Dejs dneska, protože jsem v 6. ročníku už nebyl, no. Už jsem šel do angažmá. No to je lepší do angažmá. Mohl bych učit na střední odborné škole. Jako kdybyste si udělal ještě ty 2 roky. Teď nemůžu. Ono, počkejte pár let, ono... To pak taky půjde. No ale je pravda, že to tak u herectví, když je ta příležitost, tak je někdy důležitější než ta škola, že jo? No jo, no ale ta škola to někdy jako nechápe, no. No tak budej, tak oni zase se musí tvářit, že hlavně, abyste se vzdělával. No a druhá věc je, tak tam učí hlavně herci, ne? Je to tak, no. No tak by mohli mít pro to pochopení. Mohli, ale někdy mají, někdy nemají, no, ono je to prostě... A co jsem se někdy radil, že jste přišel, třeba říkal jste, tady si nevím rady, nebo tak? Ne. Ne. Já právě se trošku jako si přeju, abych mu nebyl úplně podobný. Já myslím si, že čím méně se s ním o těchto věcech bavím, tak tím méně mu může být podobný pak na jevišti, takže... No a trošku mu podobný jste, tomu nelze zabránit. Lze dietou trošku, no. Jo. No ne, a dneska, když... Dneska už je to hotový, už spolu i hrajete, že jo? No jo. Takže jste partneři v práci, tak už se s tím vyrovnalo to, že asi herec budete přece jenom. Ale jo, no tak jo. On s tím byl srovnaný, já jsem si dupnul a já jsem v tomhle byl vždycky tvrdohlavej, takže on pak jako už mi to nerozmlouval a řekl dobře, ale budeš to mít těžký, no a od té doby jsme to už neřešili. Řešili, a co paní maminka, tak ona je taková žena, co se stará o 2 herce teďko, ne? Jo, no, maminka se stará o 2, ale já teď nejsem moc... Já jsem ona má na starosti komplet domácnost. Je to tak, já nejsem moc doma, že jo? Já jsem teď furt v Brně se svojí slečnou a maminka sedí tamhle, tak... Aha, tak dobrý večer. Dobrý večer. No, ale ona má na starost všechno, jsem někde čet, že jo? Protože... Má, no, a je v tom úžasná právě, proto já mám vysoké nároky na slečnu, takže... Prosím vám. Jako tak naznačit mohl byste, če? Ne, no tak jako naznačuju v tom, že moje máma je v tomhle super. No já vím, ale co, jako, že se sejdete a chcete, aby umyla okna nejdřív? Ne. Ale tak jako třeba tím, že ona je mladší, tak ji učím vařit a takovýhle věci, protože mě to taky baví. Jo, to je hezky, že máte takový nároky, že ji učíte vařit. Je super si pak sednout a nechat si uvařit, že jo. Jo, jako zkoušku. No jo. Když se jí to nepovede, tak ji naučíte jiný jídlo. No a tak se naučíte hezky vařit sám a bude pokoj. No. Je to... Ono někoho pořád učit marně, ono to taky dlouho nevydržíte. Uvidíme, no. Jo, a to se mi líbí, že máte vysoký nároky.
Čili dáte si computer online, ale to se slečnou nepůjde, že jo? Půjde, ona to hraje se mnou. Ona s váma lítá? Ona takhle se mnou lítá, no. No tak to máte další výhru. To jsou ty vysoký nároky, že jo? To je paráda, jí to baví, takže. Čili vy učíte vařit a padete lítat? No jo. No, tak vy máte krásný život my před máme sebou. Takový vzletnej, hezky spolu, no. Vzletnej. A vy hrajete jenom ty letadla s ní? Ne, ne, hrajeme spolu ještě jednu takovou onlineovku. Pak doufám, že offlineovky nehráte jo, budete, ale onlineovku, my tam máme takový svoje hrdiny. A hrajete onlineovku, byste každý v jiném pokoji? Jako? Ne, ne, ona je většinou na posteli s notebookem a já jsem u počítače. Jo, takhle, a mastíte to. A mastíme to. A Ruben. Ruben, to. A to ona hraje i takovýhle nějaký jako brutálnější tyhle. Jo, no tak jo. Ona se tam jako udělá krásnou holku, že jo, nejdýl trvá, než si udělá celou tu postavu, vlasy jo, na ušnice a takovýhle věci. Jo, a pak se jsme samopala. A pak spolu vyrazíme do ulic a tak. Jo, a kropíte to spolu? Kropíme to jo, spolu. Jo, takhle. Čili vy jste takový Bonnie and Clyde trošku. Vyčistíte New York a jdete spát. Jo, jo, jo. No tak to taky chápu, to je krásný. No a nemá ona takový tendence jako, nebo rodiče, že to je násilí a tak? Znáte to? Znám, ty starý, ale někdy pro to nemají pochopení. Myslím si, že se od těchto věcí moc rodičům nesvěřujem. Teď jsem to teda asi už teď vypálil. Teď se to rozprásknu. Možná se budeme moc týkat míň, ale ne, oni někdy právě, že tam je to násilí a tak je to popuzuje. No, tohle je kreslený násilí, to nemůže popuzovat. Čekajte, vyhrajete nějakou kreslenou? No jo, no, tohle je takový anime, ono to vypadá komiks trošku. Jo, tak já myslel, že děláte nějakou strategii. Tak ty letadla vypadají hodně realisticky. No, no, ale no to já mám rád realistický. No, tak je realistický hrdina, ne kreslený. A vy s ní hrajete nějaký zvířátka? Tady? Ne, no právě takový takový panáčky právě a lítáme na dracích. No, tak jo, to, a to děláte asi kvůli ní hlavně, ne? Ani ne, já jsem to hrál. Vás to opravdu baví? Fakt mě to baví, no. Panáčci? Ale jo. A co dělá, co dělá panáček? Panáček seká stvůry a musí jich zabít třeba 20 a pak to jít odezda, dostane za to nějaký peníze, za ty si jo, koupí tak, lepší triko. Jsou tam takový ty zvuky. No jo. Je to tam? No, tak to měla neba, jakový dětský, ne? Ale není. Do kolika let to je? Je to od 12. Od 12. No, já to zhruba od 12 hraju, tak možná proto mě to drží. Jo, tak vy k tomu máte vztah z dětství. Tak když jsem zrovna nekreslil po stěnách, tak jsem běhal s kresleným panáčkem. No. Tak to chápu. A to je hezký, že jste si to spojil s tou přítelky. Je. A vy to třeba vůči partnerovi takhle uplatňujete, nebo on o tom ví takhle? No. Jo? Mm-hmm, on se na to už zvykl. Jo? Mhm. A když, nevím, na tu čarodějku se nedá úplně asi zvyknout, ale no, blbě asi tvrdí, že jo. Tak ono je dobrý v té době chodit za ženou, která je v jiné části cyklu. Možná je to řešení. Která má to období pochopení a tak. Čili nejnebezpečnější podle vás, takový nejrizikovější pro vztah? Je ta čarodějka, ale zase pokud ta žena se s tím naučí správně pracovat a takovou ona tu sama? Jasně, a pokud tu svoji vlastně kreativní část nevloží do té kritiky sebe a okolí, no, ale vloží do práce, třeba já do toho mého projektu, tak pak je to naopak velice užitečná fáze. Jo. Protože já většinu textu a všeho píšu v kreativní fázi. Před menstruací. No, na to budu teď vždycky myslet, když od vás budu něco číst. Tak si vždycky řeknu, to bylo před. No a co třeba v práci? Jako když tam přijdu jako reflektivní vědma? V práci je to úplně perfektní cykličnost. Jo? Jo. Funguje to úplně no skvěle. No dobře, ale tak mám říct šéfovi, tady vám dám tohle kolečko. Si dáte v kanceláři na to, nebo Bylo by to skvělé, kdyby to tak fungovalo. Zatím to tak úplně nefunguje. Ale vzhledem k tomu, že já pracuji v manažerské pozici, tak jako dost často využívám zesílené schopnosti jednotlivých fází, třeba pro obchodní jednání. Já vím, no tak my muži nemáme žádné fáze. My jsme pořád na tři fáze, ale když bude šéf váš muž, třeba vy byste mu chtěla sdělit, že s ohledem na cykličnost a máte určitý výkyv. Třeba, že úplně mě nejde logika, ta v nebo že se vám minulý týden zdál blbej, ale teď už to neplatí, bon, ale že to souvisí s cyklama, tak jak mu to jako řeknete, nebo tak asi úplně normálně, že zrovna teď jako to logické myšlení úplně u mě není nejsilnější ne, ale on, a příští týden zase bude. On proto nemá třeba vůbec, on řekne, proč se tohle neudělalo, nebo něco, a vy řeknete, no já vám to vysvětlím. A teď spustíte cykly. Klidně. No a bude on to poslouchat? No, tak já myslím, že jo.
jako pokud chce mít šéf opravdu výkonnou zaměstnankyni, tak pak je dobré si to poslechnout. Jo, protože při té menstruaci ta žena, i když chce, tak úplně 100% výkon nepodává. Jo, protože je unavená. Pokud ho podává, tak samozřejmě pak třeba nepodává doma 100% výkon. Já vím, no, ale stejně je to hrozně komplikovaný. Já budu šéf, budu tam mít mezi zaměstnancema 10 žen. A teď si budu říkat, která je v který fázi. Tahle vypadá na vědmu, tahle je nějaká dynamická. No, tak pak... Tam ta leze do okna, stáněte jí. Pak by bylo úplně skvělé mít tam prostě nějakou takovou červenou místnost, kam ty ženy si můžou odejít. 15 koleček, ale nás Zdenka, Jiřina, já bych tam ráno jak hvězdář kolem toho chodil. To taky nejde, že jo? Nebo že bych řekl, holky, jak to sjednoťte, jinak se z toho zblázní. Ale to se stává. To se dost často stává, že ženy, když spolu žijou nebo pracují, tak se jim tak sladí cyklus. No, takže ono se to může stát. Neříkám, že u všech 10, ale třeba u poloviny se to klidně stane, že pokud spolu denně sjednotí, sladí cyklus. A úplnej vrchol je, že začne i muž. To je... no, tak no to by byl vrchol. No. Dobře, a vy jste říkala, že to je to období, kdy jako přestane ten muž vadit a tak dále. Čili nejlepší je to přetovulační. Jako kdy ten muž nevadí, tak to je ta ovulace. Ovulace, no, to jako no naopak, protože no. To vlastně je no. Ovulace. No, to jako ho naopak chceme. To je potřeba vlastně. No. Protože jinak je zbytečná ta no. Ovulace. No. Ovuluju k ničemu, protože... Mm-hmm. Čili vy byste doporučovala třeba takový nějaký věci v zaměstnání, třeba výpověď dávat v kterým období? To záleží jako, jak no to ta žena chce podat. Ona mě nebude moc dorovat, že jo? No, to je právě... Řeknu, jdi domů, babko. Jako, vy myslíte, že šéf dává výpověď mně? Nebo... No, no, no. Aha, ženě. Tak pak možná v té ovulační fázi, protože... V té ovulační? No, kdy ona je taková empatická, líp to pochopí. Když jí dáte výpověď, že jste čarodějce, tak vám možná nadá. Ne, v čarodějce, ne, to jsem pochopil, to je vůbec nejhorší období, ne? Jo, tak ona vám nadá třeba, ona vám řekne, co si o vás myslí no, konečně. No, to nestojím vůbec. No, tak... Ale dneska už jim, že jí na to řeknu, ty čarodějko, a budu vidět, že já dokonce jim můžu říct, jste v pěkně těžkým předmenstruačním období. Možná, kdybyste jí dával dokonce výpověď v té čarodějce, tak ona by vám řekla, já jsem vám to stejně dávno chtěla říct, protože já už s váma nechci dělat. No, já řeknu, vrať se, až budeš reflektivní. No a v té reflektivní vědma, to je menstruační fáze, tak tam? Tam ta žena je jako nad věcí hodně. Hodně tam, nad věcí, tam je, jo. Tam je taková moudrá, stará žena, takže tam ty věci... Jo, ona si tak žije s tím, jako jo. Tak jako, tam by to možná taky nebylo tak špatné, protože jo, by to... Aby mě jako... slyšela vůbec, jo, taková nad věcí, jako... Mi nepřišla druhý den a to bude dynamická. Může se stát, že už pak no, bude dynamická. No a v tom dynamickém to je asi održku, ne? Tak tam je muž, takže si představte, když dáváte výpověď muži, takže tam no, je to... Zdára. Ahoj, Jaru! To je ale zajímavý, že jako muž týden, jo. No. Čili no. To vlastně by se s ní dal hrát fotbal, všechno, kdyby to člověk věděl. No, teoreticky jo. Jo. No a nemůže se stát, že některá žena to má trochu jiné? Může, každá jo. Žena je jedinečná. No muži taky. No, ale většinou se ty fáze opakují. Jako já mám spoustu žen, které už třeba prošly i programem, které poslouchají vlastně i webináře a podobně a ty mají jako naprosto stejné zkušenosti. No a ten váš cyklus vede k tomu, že ženy si to uvědomí? Že ženy se naučí sebepozorovat, poznají svůj cyklus. Sebepozorovat? A poznají svůj cyklus, poznají sami sebe, naučí se třeba i komunikovat s okolím, naučí se si věci plánovat v souladu s tou cykličností. A není to trošku jako zátěž pořád se s tím cyklem zaobírat? Naopak je to úleva pak velká. No pro vás, ale třeba pro někoho ne. Já si myslím, že pro každou ženu je to úleva, když to přijme, protože spoustu žen třeba má problémy, když dostanou menstruaci při dovolené a podobně, protože to nepřijímají. No a co potom, když menstruace skončí? A jako myslíte úplně? Ano. Tak ženy jsou cyklické, já teda nemám osobní zkušenosti zatím. Já to věřím. Ale zkušenosti jiných žen jsou takové, že ženy jsou cyklické i po. I po. Mhm. Takže i když skončí čili menstruace. Čili jak se ale chytnem, kde je cyklus, jako? No, ženy to většinou poznají. Oni poznají tu fázi, kdy jsou unavené, kdy potřebují odpočívat a kdy přichází naopak ta energie, takže oni většinou tu cykličnost jako poznají. No a muže jste nechtěla někdy trošku prostudovat? A to možná přijde později. Zatím jako zůstávám u těch žen.
A nějakou cykličnost už jste tam vypozorovala? U mužů. Já si myslím, že hodně kopíruje tu ženskou cykličnost, protože pokud žena má doma špatnou náladu je taková kritická, tak ten muž to taky špatně nese. No tak kdo by se radoval? Konečně trochu kritiky, jako, nebo co? No, a když to pak je třetí týden třeba takhle kritická, tak co to znamená? Že se jí rozbil cyklus? Tak to může být o tom, co už jsem říkala, že třeba už jako nevyhovuje ten partner, no. Jo, že to šlo takhle daleko. Že už to došlo tak Čili daleko. Čili já si jako blbec řeknu, počkám si, až bude dynamická nebo něco. No a pokud už čekáte třeba druhý měsíc, třetí měsíc. Měsíc tak jasný, že o cykly nejde a ano, tak už to není že bych měl vypadnout. Jako. Může nebo být. Že se cyklí s někým jiným někde. Třeba taky. Jo, taky. Prostě já se co pak, když do toho spadne těhotenství? V těhotenství jsou ženy taky cyklické, ale samozřejmě mírně. Jo, tam se ta cykličnost projevuje trošku mírnější, má mírnější projevy. Jo. A stejně tak, i když bere žena hormonální antikoncepci, když ta hormonální antikoncepce hodně vlastně tu ženu ladí do takového toho muže po celý měsíc, takže tam už ty výkyvy nejsou takové. Antikoncepce ženu ladí do muže? No, protože ona pak nemá ty výkyvy. Většinou ženy, které berou hormonální antikoncepci, tak jako nemají třeba tu čarodějku takovou divokou. No tak to nevadí, ne? Tak čarodějka třeba mě by osobně vadila, protože já bych neudělala zase ten projekt. Třeba. Já vím, no tak vy si děláte projekty, no ale jiný ženy, když nedělají projekty, tak jim nevadí, že nejsou týden čarodějky. Co? Uklízí v této fázi. Já bych měla, tak se vezmu v hospodyni a ona je celý měsíc příjemná. Pro toho chlapa je to dobrý parťák? To může být taky pravda, no. Zase myslím si, že žena, která jako neprochází standardním menstruačním cyklem, tak si myslím, že přichází o velký dar, jo, protože každá ta fáze je jinak krásná. Každá ta fáze nám přináší nějaké dary. Teď jsem vám až zazáviděl. Já si myslím, že fakt máte co. Ne, teď se tak zasnil, o co jsme takhle jako okradený. Ale nebojím se, že mi to za chvíli přejde. Jak dlouho vy to děláte tohle? Tak já se cykličností zabývám asi 3 roky. A co vás tomu vedlo? No právě ten můj vlastní příběh, jak jsem říkala, že jsem měla problémy s předmenstruačním syndromem, a měla jsem bolesti, měla jsem cyklus, který byl 19 dnů, což nebylo moc příjemné, protože 19, jsem měla pocit, že menstruuju skoro pořád. Tak to bylo rychle. 19 dnů je skoro pořád. No, takže. A třeba jenom tím, že jsem začala tu cykličnost sledovat, tak se můj cyklus upravil na 28 dnů. A mám třeba kamarádku, která to měla zase takhle, naopak. No takhle, že jsem cyklus upravil na 20 dnů. Což je příjemné. Jo, to už jde.